Pan Pavel Jech je majitelem společnosti Jech. Dobrý den. Dobrý den. Vaše společnost už existuje od roku 1991 a je tradičním českým výrobcem. Čím se zabýváte? Tak především jsme výrobce sedacích souprav a všeho, co je k sezení. Vyrábíme i židle. Snažíme se, v dnešní době to není jednoduché, takže se snažíme prosadit především kvalitou. Používáme ty nejlepší materiály a snažíme, dáváme plnou pětiletou záruku a snažíme se, aby náš nábytek byl opravdu kvalitní. A 18 let vyrábíme sortiment židlí a křesel pro pečovatelství, pro domovy důchodců, pro tuto sféru, pro staré lidi. Takže tam ten nábytek musí splňovat mnoho parametrů. A teď jsme přišli tento rok s novým modelem, který tady na letru představujeme. A jinak to, co tady na stánku máme, tak je naše klasická kolekce, vždycky doplněná o nějakou novinku, o nějaké vylepšení. Ta 18-letá práce v té oblasti nábytku pro pečovatelské služby nebo částečně determinované nebo postižené, to je opravdu vyžaduje velikou odbornost a spoustu konzultací. Tak určitě spolupracujeme s domovy důchodců, spolupracujeme s LDNkama, tam, kde ty starý lidi fungují, musíte mezi těmi lidmi taky nějaký čas trávit a vidět, jak oni se pohybují, co oni vlastně potřebují. Takže vždycky na některých těch židlích máme nahoře takový veliký pevný madlo, který třeba není až tak úplně vzhledný, ale ono je především maximálně funkční. Ta židle funguje jako opora, ten člověk, když přechází po té místnosti, jak se o tu židli plnou váhou opírá, ta židle musí být naprosto stabilní, pevná. U těch křesel každá věc, která na tom je, tak každá má svoji funkci, každá prostě něco splňuje. Když se to konstruovalo, tyhle ty výrobky, tak velmi často to byly setkání mnoha ředitelů domů důchodců, mnoha pracovníků z domů důchodců, kde z takového setkání vzniklo třeba najednou 35 požadavků, co ten nábytek má splňovat, a ty všechny se do toho promítly. A potom samozřejmě vznikl nábytek, který je dneska určitě na evropský špičkový úrovni. Tak důkazem kvalit vašich výrobků v této oblasti je i to, že speciální dodavatelé zdravotní techniky ho také vyvážejí do světa. Tak určitě naším hlavním odběratelem celý roky byla firma Linet Želevčice, která je dneska jednou ze tří největších světových firm této branži. A takže v podstatě pro ně jsme celý roky vyráběli tento nábytek výhradně. Teď jsme přišli s jedním modelem sami na trh. Pavle, vy jste velmi skromný, ale máte také mnoha ocenění na svém kontě. Tak většinou, když se u někde nějaké možnosti přihlásit se do nějakých soutěží, tak se hlásíme a dost často se nám daří, že nějaké ocenění sbíráme. To si můžou lidi najít na internetu. Tak děkuji za rozhovor a gratulujeme. Děkuji taky. Ještě kávička, to je pohodička. Konstruktorem řady křesel Gavota je pan Jaroslav Rýdlo. Jaroslave, dobrý den. Dobrý den. Čím jsou tato křesla specifická? Tato křesla jsou specifická nejen svými vlastnostmi, ale taky použitým materiálem. To znamená, že to je určeno třeba do pečovatelských domů, do domovů důchodců, ale i do nemocnice nebo domů. Ano, přesně tam. Ale také lidé si to můžou koupit domů pro domácí péči o svého třeba starého pána nebo starou paní. Tam to je taky ideální. Čím jsou specifické ty použité materiály a jaké normy musí splňovat? Takže protože tohleto křeslo jsme chtěli, aby se používalo především do veřejných prostor, což jsou domoví důchodců, tak základním požadavkem na toto byla nehořlavost polyuretanových pěn. Další sympatický použitý materiál je masiv dřevěný. Ano, je to skutečně dřevěný masivní buk, který jsme použili pro výrobu těchto výrobků. Který je navíc příjemný na omak. Co potahové materiály? Jako potahový materiál se dá použít například látka nebo koženka. Látka má tu výhodu, že je snímatelná. A pod sedákem, pod látkovým sedákem se nachází vrstva nepropustného materiálu,
pro tekutiny, který se jmenuje Sanapur, který je navíc antibakteriální a toto je výhodné například pro inkontinentní pacienty. Koženka má zase tu výhodu, že je dobře čistitelná například i chemikáliemi. Celá ta řada je vlastně od jednoduchého křesla až po to multifunkční, které má mnoho funkcí. Jak vypadají ta jednotlivá křesla? Takže my nabízíme 4 základní varianty. Naše nejdokonalejší verze křesla Kavota je umístěna na 4 otočných kolech, kde každé má samostatnou brzdu. Je doplněno 5. kolečkem, který určuje správný směr jízdy se zatíženým pacientem. Má navíc držáky třeba na kapačku nebo na berle, nejrůznější praktické doplňky. Na všechna křesla, která máme, všechny typy, lze použít všechny doplňky, které nabízíme, což je odkládací deska například na kafe, jako mám tady před sebou, jídelní deska, na které starší osoby mohou jíst nebo dělat různé ruční práce, držák časopisů, čalovněné područky, opěrka hlavy s bočními opěrami nebo například infuzní stojan a tak dále. Dalším hezkým, krásným kusem nábytku, který je velmi praktický, je tato rozkládací pohovka Salza. Ano, skutečně. Tento výrobek je zejména vhodný jako přistýlka do nemocnic, domovů důchodců, případně i domů do bytu. Je umístěn na kolečkách, to znamená, že se pod ním, respektive za ním, dá dobře čistit podlahová krytina a je rozkládací de facto jedním tahem. Já si pamatuju, že dřív rozložit takovou pohovku chtělo někdy vysokoškolský diplom a sílu dospělého muže. Tady je to asi jednodušší. Skutečně tady jedním tahem rozložíte a zvládne to i starší osoba. Tak já vám gratuluju k těm oběma řadám, protože si myslím, že to je jednak hezký konstruktérský počin a jednak je to také sympatický počin pro seniory a osoby, které jsou nějak determinovány. Paní Šárka Kejvalová je vedoucí podnikové prodejny společnosti JEK v Dobrušce. Dobrý den, Šárko. Dobrý den. Jak se vám sedí na jedné z vašich souprav? Velice dobře se mi sedí, protože tuto sedací soupravu jsme inovovali. Má úplně novou konstrukci, takže ta měkkost a pohodlnost je hodně znát. Také na tuto sedací soupravu používáme exkluzivní useň, která je 4 mm vysoká, takže zákazník ocení jednak hebkost povrchu a jednak i pohodlnost a takovou snadnou údržbu. Já myslím, že zákazník ocení i široký sortiment vašich sedacích souprav. Určitě sedací soupravy vyrábíme v široké škále proto, abychom mohli uspokojit každého zákazníka. Zákazník si u nás může vybrat sedací soupravu moderního vzhledu, minimalistického vzhledu, anebo sedací soupravu, která má bočnice dřevěné, i pro tu snadnou údržbu, nebo proto, že chce doplnit interiér v tomto stylu. Všechny ty prvky jsou vlastně stavebnicového charakteru, takže každý si může pracovat podle svých možností a prostor. Samozřejmě sedací soupravy si může každý zákazník uspůsobit podle svých rozměrů. Sedací soupravy jsou variabilní, můžete si je seskládat do jakéhokoliv tvaru. Také můžeme udělat i atypický výrobek, aby jsme opravdu vyhověli zákazníkovi tak, jak potřebuje. Kromě toho máte také elektrická křesla, polohovatelná a masážní. To také, taková specialitka u sedací soupravy Karen, tam máme elektrické ovládání. Zákazník si může toto křeslo napolohovat do jakékoliv polohy a křeslo vlastně může i pomoci zákazníkovi vstát. Z kolika druhů potahů si mohu vybrat a kolik druhů barevného moření dřeva? Dřevo moříme do 10 základních odstínů. Pokud má zákazník speciální přání, můžeme podle dodaného vzorku udělat moření i na zakázku. Látek máme opravdu širokou škálu, je to asi 400 druhů a zákazník si vybere látky snadno udržovatelné, pratelné nebo s jinými velmi dobrými vlastnostmi.
No a kromě toho, kromě typizovaných řad, vlastně dokážete vyrobit i nábytek podle individuálních požadavků? To samozřejmě umíme, pokud má zákazník speciální přání, může se obrátit na obchodní oddělení a můžeme spolu zakázku upravit tak, aby mu vyhovovala ve všech směrech. Kde všude mi poradíte, kde si mohu vybírat vaše sedací soupravy? Tak jednak najdete na našich webových stránkách seznam prodejců, kteří nás prodávají, a jednak máme i síť podnikových prodejen. Jedna prodejna je v Praze v Ondříčkově ulici, druhá prodejna je v Brně v Táborské ulici a třetí vzorková prodejna je v Dobrušce přímo ve výrobním závodu. Šárko, já vám děkuji za rozhovor a musím říct, že i když by se asi dobře spalo v té sedací soupravě, tak jsem rád, že jste neusnuli na Vavřínech. Děkuju.